programu Crazy Talk 6. Program je v angličtině. Spouští se pomocí souboru ctie-mine.exe. Klikněte na tlačítko ano. Klikněte na tlačítko close nebo zavřít. Zde jsou příklady již vytvořených projektů. My klikneme na záložku model. Poté klikněte na ikonu Import Image. Budeme importovat obrázek, kterého chceme, aby došlo k animaci mluvení. Takže vybereme obrázek a klikneme na tlačítko otevřít. Klikneme na ikonu krok a můžeme vybrat úsek obrázku, který chceme, aby byl v animaci. Takže my vybereme jenom hlavu a klikneme na tlačítko Next. Poté vybereme obrázek čtverce a pomocí bodu ho umístíme na obrázek. Poté jednotlivá čísla dáme pod obrázku postavě. Poté klikneme na tlačítko Proces. Zde vybereme tvar, takže vybereme Human a klikneme na tlačítko OK. Poté klikněte na ikonu Detail facial mode. Poté klikněte na ikonu plus a přesně zadejte kontury jednotlivých částí obličeje.
Zadejte 3 body nosu. Zadejte ústa. A zadejte body tváře. Poté můžete vyzkoušet pomocí ikony Calibration. Calibration AL. Now check the fitting for head and shoulder movement. Up, down, left, right, tilt left, tilt right, and some natural movement. Now check the fitting for eyelid movement. Eyes. Zastavíme. Zmenšíme na 100% a zkusíme nová kalibrace. Now check the fitting for head and shoulder movement. Up, down, left, right, tilt left, tilt right, and some natural movement. Now check. Přidáme ještě zuby. Klikneme na ikonu Mouth Settings a vybereme zuby. Zkusíme znovu ikonu Calibration AL. Now check the fitting for head and shoulder movement. Up, down, left, right, tilt left, tilt right, and some natural movement. Now klikněte na záložku Script a zde klikněte na, buď můžete zvuk nahrát ze souboru, jako importovat audio soubor, nebo můžete nahrát z mikrofonu, anebo můžete nahrát pomocí programu a zde vyberete buď Microsoft SAPI 4 nebo Microsoft SAPI 5 a pomocí hlasového výstupu vyberete český jazyk, napíšete text potom můžete vyzkoušet, jak bude vypadat. Tady jsem tam celý rok tě pozorují, mě podvádíš, mě můžeš, mě kradeš, tak už měně se na klni oči, mě se to naučí, já ti podám to, ale ty nosit mě budu. Můžete zmenšit rychlost. Tady
santa, celý rok tě pozorují, nebo uvádíš, nemůžeš nekradeš, tak už mě se naklonil, očně se to nauč, já ti porád za ty nosit mě budu. Už tady brat i jiný. Tady santa, celý rok tě pozorují, nepodvádíš, nelžeš, nekradeš, tak už mě neser a konečně se to nauč. Já ti pořád dárky nosit nebudu, tady sam. Takže zvýší moje rychlost. Tady santa, celý rok tě pozoruji, nepodvádíš, nelžeš, nekradeš, tak už mě neser a konečně se to nauč. Já ti pořád dárky nosit nebudu. Takže pak klidněte na tlačítko OK. A můžeme zkoušet, jak vše bude probíhat. Zmenšíme formát na 100% a klikneme na ikonu plán. Tady santa, celý rok tě pozoruji, nepodvádíš, nelžeš, nekradeš, tak už mě neser a konečně se to nauč, já ti pořád dárky nosit nebudu. Poté klikněte na záložku Output. Zde vyberte formát, necháme AVI, zde vyberte rozlišení, necháme originál, buď resolution, anebo takže necháme tohleto. Poté klikněte na ikonu Export. Zde zadejte jméno souboru a klikněte na tlačítko Uložit. Můžete vybrat kompresi nebo nemusíte vybírat. Vybereme kompresi a klikneme na tlačítko OK.